Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí naši milí biskupové z byzantského katolického patriarchátu, biskupové Timotej a Metoděj. Pánové, slyšíme se? Jste tam? Ano, počujeme se velmi dobře. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Vám. Vedle mne samozřejmě, jako vždycky, sedí Vladimír Kapal. Pánové, já vám také přeju krásný, příjemný večer a doufám, že se vám naše povídání na vlnách Svobodného rádia bude líbit. Takže Vladimíre, tak já bych začal asi tím, co jsme se dohadovali, protože jsme se spolu, co se budeme zase stírat, dohadovali na tématech. Domlouvali. Takže páni biskupové, mě zarazila jedna věc. Papež, lžipapež Bergoglio už přestal a i navenek si hrát na křesťana a jasně se dal vidět jako služebník židozednářů a nového světového řádu, když oficiálně ve Vatikánu přijal baronku Rothschildovou, která je představitelkou nejen zednářské lože, ale i celého nového světového řádu. Já si nedokážu představit, že by některý papež v minulosti šel až takhle bezostyšně na veřejnost s tím, že by přijímal lidi, kteří byli v podstatě dříve církví zatracováni. Tak bych rád slyšel váš názor na to. Tak pokud můžem k tomu zareagovat, v posledné době na arcibiskup Vigano napísal veľa silných listov, v ktorých v podstate odhaluje vlastne celé to pozadie, o ktorom vy hovoríte. A on veľmi krásne nazval, že vo vnútri katolíckej cirkvi existuje tzv. Deep Church, to znamená tieňová cirkevná vláda, ktorú porovnával s Deep State, ktorá je v Spojených štátoch amerických. A na čele tejto tieňovej vlády alebo tejto anticirkvi je práve Jorge Maria Bergoglio. Prakticky on ide ruka v ruke s tým novým svetovým globálnym poriadkom. Tie jeho dokumenty v poslednej dobe sú v úplne jednak jednej alebo unisono s agendou, ktorú vytvárajú vlastne svetové elity, či sa to týka klímy, či sa to týka LGBT agendy, či sa to týka vakcinácie alebo aj iných oblastí života. Vidíme, že všetko je v jednej línii. A tento človek, nie je to tak dávno, urobil vo Vatikáne jednu vec, doslova taký satanistický akt, že korunoval Pačamámu. Je to v podstate nemysliteľné, nepredstaviteľné, ale stalo sa to. Že došlo k satanizácii prakticky na Božom mieste, v Božom chráme. A na základe toho aj vidieť, že Bergoglio nie je kresťan, nemôže byť to Bož už žiadnym pápežom, on ním nikdy nebol, nie je a nikdy ním nebude. Avšak oficiálne je tak predstavovaný ako pápež. Problém je v tom, že vlastne on s touto tieňovou vládou, s tou Deep Church, ovplyvňuje 1 miliardu katolíkov. Manipuluje ich a v jeho gestách, v tom, čo robí, vidieť, komu slúži. Verejne podporuje vakcináciu pre všetkých. To je jedno z jeho gest. Verejne podporuje, by som povedal tak ako zrovnoprávnenie všetkých náboženstiev, to znamená dať ich na jednu úroveň a vytvoriť tzv. Univerzálne bratstvo, čo je pre jednoduchého kresťana nemysliteľné a nemožné, ktorý vyznáva vieru v jediného pravého Boha. A je pre neho nepriateľné, aby na tú istú úroveň postavil iné náboženstva. Potom sú tu ďalšie veci, ktoré on robil. Pozatváral kostoly ako prvý. Prijal karanténne opatrenia. Čo sa nepodarilo fašistom, komunistom, tak sa podarilo jemu. V podstate, že nechal pozatvárať kostoly skôr, ako prišli štátne alebo vládne príkazy. A z tohto všetkého pozadia vidíme, že v podstate toto je človek nového svetového poriadku. A toto všetko je možné len vďaka tomu, že cirkev za posledných 100 rokov
bola infiltrovaná zvnútro práve slobodnými murármi. A najväčším takým ako bodom zlomu, kľúčovým, kde došlo k takému prevratu, k takému niečomu, čo bolo, by som povedal, zlomové v histórii, tak to bol druhý Vatikánsky koncil, ktorý spôsobil totálny prevrat v cirkvi a ktorý priviedol na svetlo sveta celú radu tzv. Pápežov, ktorí v podstate už slúžili novému svetovému poriadku. A Bergoglio v podstate je len už totálnym zviditeľneným ich plánov, nielen vo svete, ale aj vo vnútri cirkvi. Pane biskupe Metoději, chtěl by se k tomu také vyjádřit? Já bych byl docela rád, abych slyšel vaše vyjádření. Tak jednoznačně máte pravdu, že přijmout paní Rothschildovou a vůbec on se teďka sjednotili s těmi organizacemi, jak Rothschildu, tak Rockefelleru na prosazení toho prostě nového světového pořádku. Ale bohužel i Jan Pavel II. Přijal ve Vatikánu Benaj Brit, což je zednářská lože. I Jan 23. tež se statečně setkával oficiálně se zednáři. No a tak jak to říkal biskup Timotej, vy těžko co k tomu dodat. Je to velmi bolestné tato věc, že mnoho katoliků to nevidí, že jsou slepí. Proč jsou slepí? Protože je na nich prokletí za zradu Krista a to prokletí vlastně přichází kvůli tomu, že tu jednotu s tím Bergoglem mají. Proto bych chtěl spíš, jestli mě poslouchají třeba někteří katolíci upřímní nebo i kněži nebo biskupové, tak jim chtěl zopakovat, že jak si každý biskup, kněz nebo věří si uvědomí, že Bergoglio je neplatným papežem, heretikem, zrádcem Krista, jidášem. A každý, kdo s ním tvoří jednotu, tak stahuje na sebe jeho prokletí. A toto prokletí se vlastně na něho stahuje tím, jako spadá na toho člověka tím, že on vlastně vyjadřuje třeba ve mši svaté, že zmiňuje jako jeho jméno tohoto arciheretika a tím, že vlastně on vyjadřuje, že s ním má jednotu víry, tak to prokletí přichází a člověk je potom zaslepen a nevidí už normálně, bílé vidí jak černé a černé jak bílé. Však on přece i s tím homosexualitou, pedofilií, prostě transsexualitou, co všechno dělá, to je něco jako už nepochopitelné. Nebo s tím Betlémem teďka, co postavil ve Vatikáně na dvoře svatého Petra, tak to jsou démony, to nejsou, to už je rou, to je takové, on si úplně dělá, tak povím, srandu z katolíků, úplně jako kdyby se jim smál, prostě, já nevím, povíme to, kaleli na hlavu a oni ještě mu budou líbat ruky, že to je, že on dokazuje, že oni opravdu prostě sami asi posedli ďáblem asi nejvíce ze všech těch hierarchů. No a taková je realita, taková bohužel je realita. To prokletí na něho přichází podle Božího slova, že kdo by hlásal jiné evangelium, kdyby to byl anděl z nebe, tak budíš proklet, říká poštol Pavel v listě do Galatianů 1.8.9. A také dogmatická vůla je církevní dokument cum ex apostolatus officio, kde jasně vyjadřuje se, že i kdyby papež jako hlásal hereze, že papež může hlásat hereze, a kdyby se to stalo, tak se stává se neplatným papežem a nikdo ho nesmí poslouchat. Ale víte, co mě zaráží, pánové, protože tohle to, co tady vidíme, tak to chápou i lidé, kteří nejsou věřící, ale sledují tu situaci ve světě, tak vidí, že papež se nechová tak, jak by se měl chovat křesťanský, katolický papež a chápou to, ale vysvětlete mi, že většina těch biskupů, kněží a já nevím, kardinálů a těch vysokých církevních úředníků, tak že mu to v podstatě neříkají taky, že ho poslouchají a že to kážou lidem v kostelích, ty jeho hereze,
a lidé jsou zvyklí věřit slovu Božímu ústy svých kněží, a takže v podstatě oni jim přenášejí ty myšlenky toho nového světového řádu do hlav věřících a dělají jim tam zmatek. Vysvětlete mi, proč naprostá většina správných, opravdových kněží se proti Bergogliovi nepostaví. Je vás jenom několik, kteří to kritizujete, včetně arcibiskupa Vigána. Je jich čím dál víc. No tak je to proto, že to bylo postupně, tak jak teďka oni chtějí od toho covidu až po to čipování postupně přes tu vakcinaci, testování vakcín. To je všechny postupné kroky až tak i tu. Napřed oni museli získat církev, aby byla vlastně změnila myšlení, učení. No a to trvalo to druhou Vatikánského koncilu těch 60 let nebo nevím, 50 let, kdy prostě v seminářích se vyvymali, můžu tak povědět, vymybali mozky těm bohoslovcům, to znamená kněžím, biskupům. Takže opravdu realita je, že většina biskupů, kardinálů i kněží a teďka i laiků věřících, protože kněží jim to předali, má myšlení stejné jako Bergoglio. Že proto to je tak, jak vidíte třeba v našem státě, že v naší vlasti, tak normálně lidé vidí, co se děje kolem, že to je strašný zločin s těm vakcinací, s tím násilím, že oni chcou nás prostě vyvraždit a ještě čipovat a já nevím, co všechno. A přesto je mnoho lidí v naší vlasti, kteří to nevidí a kteří to vidí jako největší dobro, tu vakcínu a kterým všechno žerou, berou to, a protože ztratili prostě orientaci pravdy, nemají lásku k pravdě a jsou úplně jako podobně to i v té církvi. A proto ta situace je taková velmi těžká a ten boj vlastně, který vedeme my i vy, každý na svoji linii, že vlastně za tu pravdu, za tu spouru proti těm světovým elitám, kteří toto chcou udělat, tak je takový těžký ten boj, protože lidé už přijali jejich myšlení, svět přijal jejich myšlení, odpadl od Boha a přijal prostě myšlení prostě lží. Takže hlavním úkolem je, aby lidé se znovu obrátili, aby se kněží, biskupové, laici se obrátili, aby ve světě lidé také se vrátili k Bohu a potom jim bude všechno jasné. A bez toho jsme úplně bezmocní, protože oni nás neslyší. Nechtějí slyšet. Protože konzumní společnost je velice snadná a jednoduchá, nemusí se tam moc myslet, jde o uspokojování nějakých potřeb, ale nikoliv tedy duševních. A samozřejmě, že lidé právě, tak bych řekla, ukolébaní tím konzumem, potom tráví večery u televize a média, jak víme, mainstream, jede právě v těch kolejích nového světového řádu, takže tímto způsobem potom ti lidé jsou takhle manipulováni. Já bych ještě dodal, pokud mě paměť nemýlí, tak druhý Vatikánský koncil začal v roce 1962, trval asi dva roky do 64. nebo dokonce tři roky do 65. roku. Ale, pánové, vy určitě to víte, ale naši posluchači možná ne. V tutéž dobu, totiž v 62. roce, se sešli ti představitelé těch výkonných organizací nového světového řádu, to znamená Bilderberg, Římský klub a trilaterální komise, a nastolili tentýž trend a tam se dohodli s Araby, ze státy vyvážející ropu OPEC, že pokud oni budou přijímat islám, teda muslimy, do Evropy, takže budou dostávat ropu pro Evropu za přijatelnou cenu. To bylo v roce 62 a od tého roku, nebo 63, to znamená v době trvání toho druhého vatikánského koncilu,
šla politika ruku v ruce s klérem, s katolíky. Všimli jste si toho taky, že potom přišla ta ropná krize, protože se tam dostal Willy Brandt a ten to jako trošičku chtěl zastavit, ten příliv, takže další opět ustoupil. Všimli jste si toho taky, že nejenom ten nový světový řád začal přitvrzovat v tom 60. letech, ale i politici, že to šlo v ruku v ruce? V podstatě jako to nastolování nového světového poriadku by prakticky nebylo možné bez té revoluce vo vnútri katolické církvi. Protože nech by to bylo akokoliv, jedná se o 1 miliardu lidí po celém světě. Jedná se o celou strukturu, kde jsou tisíce kňazov, biskupov, potom vlastně po celém světě. A bez toho, aby táto štruktúra prijala, by som povedal, víziu nového svetového poriadku, týmto svetovým elitám by sa nikdy nepodarilo, by som povedal, zrealizovať ich plán. Ustanovenie nového svetového poriadku. A preto potrebovali aj oni vlastne v cirkvi oporu a sa im podarilo zorganizovať skrze zradcov, ktorí boli vo vnútri cirkvi, druhý Vatikánsky koncil, ktorý znamenal totálnu zmenu a došlo v podstate následne po druhom Vatikánskom koncili už nie k hlásaniu Božieho slova v chrámoch, ale dochádzalo už k indoktrinácii. To znamená postupnými krokmi, ako to hovoril biskup Metodej, že postupnými krokmi došlo k zmene myslenia ľudí. Na dnešný deň máte strašne veľké množstvo kresťanov katolíkov, ktorí majú namiešané nejaké dobráctvo, nejaký zvláštny humanizmus, ktorá je inšia odvrátená tvár satanizmu, nejaké rôzne povery, nejaké rôzne úcty k buddhizmu, hinduizmu, k islámu a neviem čo všetko možné, namiešané dohromady ako jeden guláš. Ale toto tu, čo majú mnohí kresťania katolíci, ale aj iní, vrátane pravoslavných, ale aj protestantov tiež, vlastne majú namiešaný takýto guláš, ale toto tu je odpad od jediného pravého Boha. A práve títo ľudia, ktorí majú takýto guláš namiešaný, oni sú vhodnými, by som povedal, takými služobníkmi nového svetového poriadku. Že oni súhlasia s tými zmenami, oni súhlasia s tými novými víziami, oni s týmito všetkými víziami do istej miery sú zjednotení. Prirodzene aj ich desia veci, ktoré sa teraz dejú. Že je to niečo mimo ich plán, mimo ich predstavu. Ale sú dôverčiví, sú tomu otvorení, pretože Bergoglio všetkých utešuje a hovorí, áno, musíme tu mať vakcínu pre všetkých. Áno, musíme tu mať už v roku 2019 tento muž, Bergoglio, takzvaný František I., v roku 2019 hovoril o globálnom ekonomickom reštarte. To je zaujímavé. A až tohto roku v Davose vlastne svetové elity hovorili, pandémia a súvisiace veci s pandémiou sú najvhodnejším časom na reštart celého sveta. Od ekonomiky po osobný život každého jedného človeka. Ktorý chcú spustiť naplno v januári, v lednu budúceho roku. Ako ono, to je celý proces, to znamená niekoľko rokov, až 30 rokov chcú vyvíjať, akože, alebo urobiť transformáciu spoločnosti. No tu vidieť, ako ste to presne povedali, že tu ide ruka v ruke vlastne cirkevná štruktúra a politika. Mm. Ale teraz je jedna veľmi dôležitá vec, ktorú by som chcel zdôrazniť pre kresťanov. Kristová cirkev zostane vždycky Kristovou cirkvou, svetou nepoškvrnenou a oporou pravdy. Lenže, ako povedal arcibiskup Vigano, máme tu anticirkev, ktorá sa navonok prezentuje ako katolícka cirkevá štruktúra. A ono to ľudí veľmi metie, pretože oni veľmi dobre vedia o slovách pána Ježiša Krista, že pekelné brány ju nepremôžu, Kristovú cirkev. Áno, Kristovú cirkev nepremôžu, lenže to neznamená, že istá časť tejto štruktúry sa dostane pod nadvládu ľudí, ktorí nenávidia Boha, ktorí sú v zbure proti nemu a ktoré idú vlastne v jednej línii unisono vlastne s novým svetovým poriadkom. Tak, ako ste to povedali, že politika a cirkev spolu. A tu každý úprimný kresťan
musí začať veľmi intenzívne rozlišovať pravú Kristovú církev a anticírkev. A od anticírkvy, od Bergolia, ktorý je na jej čele, od kardinálskeho zboru, ktorý podporuje Bergolia, od tých biskupov, ktorí podporujú Bergolia, od kňazov, ktorí podporujú Bergolia, sa úprimný kresťan musí oddeliť. Pretože pokiaľ kňazi, biskupy, kardináli mantrujú neustále v svätej omši v jednote s našim pápežom Františkom I., automaticky tým dávajú najavo, že sú v jednej línii nového svetového poriadku, v jednej línii s tým všetkým, čo Bergoglio urobil. Od korunovácie pačamámy v chráme až po vakcináciu a neviem, čo všetko možné. Ale tým pádom každý takýto kňaz, biskup, kardinál zvoláva prekliatie na tých ľudí, ktorí sú mu podriadení, ale aj na svoj národ. A tu každý kresťan, každý jednoduchý človek i neveriaci doslova mu musí zapískať alarm a musí si uvedomiť, čo sa tu deje. Musí jasne vnímať sily temnoty a sily dobra. Došlo tu skutočne k spiknutiu i proti Bohu, ale i proti ľudstvu v zároveň. Ano. Že, a teraz sme toho svedkami. A je to presne tak, ako vy hovoríte, že jednoducho tu nastáva zvláštna symbióza medzi politikou nového svetového poriadku, týchto elít a jednoducho politikou tej anticírkvy, Deep Church, ktorá jednoducho ale je prítomná v katolíckej církvi a je na jej vrchu a jednoducho vydáva príkazy na celý svet. Teď, pánovi, ještě jednu věc. Křesťanská nauka hovoří o křesťanské milosti, hovoří o vlídnosti. V podstatě Ježíš Kristus řekl, jestliže ti někdo dá políček na jednu tvář, nastav i druhou, ale na druhou stranu se i Ježíš Kristus velice tvrdě postavil proti nepřátelům církve a nepřátelům jeho vlastního učení. A jak si to vysvětlit, když právě na jednu polovinu Ježíšova učení se odvolává ten žipapež Bergoglio, když tvrdí, že i migranti jsou děti boží a že mají právo na to, aby mohli žít s námi, a apeloval na křesťany, aby byli schovývaví, aby byli křesťanští a přijímali migranty i do svých rodin. To znamená, máme nespočet příkazů, dokonce u holandské královské rodiny. Ta princezna, já nevím, jak se teď jmenuje, si tam vzala 16-letého migranta ve Švédsku to bylo, jako do svých služeb a on jim potom ukradl drahý briliantový šperk. On jim tam nakonec nějaký diadem. No a hodil ho do řeky, ano. Takže se ztratil. A další případ, byly tam křesťanské dívky ve Švédsku, které v rámci své mladinké naivity chodili těmhletěm migrantům posluhovat do těch jejich azylových domů. A dvě z nich byly hromadně znásilněny a ubodány. A to jsou jenom zlomky informací tohoto typu, které se k nám dostanou. Jak, pánové, to je moje otázka na vás, já se omlouvám, že jsem hovořil dřív díl, ale já jsem to chtěl jako uvést. Jak se může vůbec křesťanský papež, jak se může vůbec k tomuto snížit, aby se odvolával na Ježíše Krista, abychom přijímali do svých rodin, tedy křesťané, ale i ostatní lidé, své vlastní potenciální vrahy. Tak co na to říkáte? Tak já bych nejprve chtěl upřesnit, že to, že jsme všichni stvořeni Bohem, to právě ještě neznamená, že jsme Boží děti, protože písmo jasně říká, že jen těm, kteří přijali Krista, dal právo stát se Božími dětmi. My jsme to Boží dětství ztratili skrze hřích Adama i Evy. A vrátit se zpátky k Bohu, aby se stal naším otcem,
je možné jedině skrze Ježíše. On právě řekl, že nikdo nepřichází ke mně, nikdo nepřichází k Otci, než skrze mě. A teďka vlastně proto se budeme slavit Vánoce, kdy slavíme to, že on se narodil, pan Ježíš se stal člověkem, aby přišel zachránit tento svět, aby ho přišel smířit s Otcem a dát odpuštění. A vlastně celý vztah, jako člověk je dobrý nebo zlý, spravedlivý nebo nespravedlivý, miluje pravdu nebo lež, záleží na vztahu ke Kristu. Tito migranti, Bergoglio to dobře ví, oni vědomě odmítají Krista, to nejsou migranti, to jsou prakticky drtivá většina z nich, to jsou válečníci. Ano, ano, válka se projevuje jinak, jako oni ty zbraně vytáhnou až později, to je postupná věc. Pro nich je to, tady tato migrace, to je forma prostě kolonizace, kdy se dostanou tu i potom postupují dále. Takže to, co dělá Bergoglio, on není naivní, jak tam ty úbohé děvčata, které jsou podvedeny vlastně církevníky a Bergogliem, že oni jim prostě nakukali takovou hloupost a šli prostě tam, kde je znásilnili a zabili. Tak to jistě je i jejich to vina, že nebyli moudré, ale je to především vina těch církevníků, že je podvedli. A ti církevníci, včetně Bergoglia, dobře ví, že to nejsou nějací prostě nešťastní lidé, kteří tam nemají co jíst, kteří tam nemají jak žít, tak tu musí přijmout. To je plánované, to je prostě, to jsou, jak jsem říkal, to jsou bojovníci. A pokud opravdu tam jsou v těch třetích zemích afrických nebo jinde, bídní lidé, tak jim tam dejte ty peníze, tak nezbrojte tolik, tak nevyhazujte tolik peněz, tak nedělejte tolik prostě zločinů a ty všechny ty peníze, tak dejte na jídlo a pomožte jim tam. Tak to je přece logicky normální. Proč? Takže to je to jenom vědomě slepí, kteří nechce vidět pravdu, nevidí, že celé to je plánované, že jde o vědomou islamizaci a zničení křesťanství a Bergoglio v tom hraje klíčovou roli. A už Jan Pavel II. Hrál, protože všude jezdil a říkal, my máme křesťané a muslimové mají jednoho Boha. No. Allah je stejný jako prostě pán Ježíš Kristus nebo otec Ježíše Krista. Takovou podlost a zločin. A to bylo všechno programované a to bylo všechno napřed prostě promyšlené. To jsou slova i ďábla Halíka, který používá stejné výrazivo. A já jsem jenom k tomu Bergogliovi chtěla dodat, že on je manipulátor a že zneužívá sociálního cítění právě u křesťanů a lidí, kteří mají dobro ve svém srdci. A pro něj byl vždycky papež autoritou. Takže on zneužívá svého postavení a i vlastně manipuluje s těmi lidmi a s jejich sociálním cítěním, zneužívá ho. Tak jestli něco chcete. Tak já bych len potvrdil vaše slova, že to, co urobil Bergoglio, je klasickým příkladem totálnej manipulácie s Božím slovom. Pretože pokiaľ je známe, že migrácia je používaná ako istá politická technológia, ktorá má svoje ciele, ktorá je dobre zorganizovaná, financovaná, tak potom v tom prípade, už v žiadnom prípade, nikto nemôže apelovať na túto časť Božieho slova, ktorá hovorí o milosrdenstve. Ale tu už naopak je nevyhnutné, aby každý národ chránil jednak svoje hranice, jednak svoje obyvateľstvo. Tým viacej, pokiaľ sú biskupy, kňazi a kardináli, o to viacej pápež by mal zaveliť presne to isté, čo bolo v čase obliehania Viedne, alebo bitke pri Lepante, alebo bitke pri Belehrade. To znamená, to boli veľmi jasné príkazy, ktoré boli dané na to, boli dané veľmi jasne k obrane kresťanskej civilizácie v Európe. Dnes, pokiaľ by cirkev bola cirkvou, tak pápež by vydal presne ten istý príkaz, aby kresťania chránili kresťanskú civilizáciu v Európe,
aby chránili svoje národy, svoje hranice, aby nedopustili vlastně tuto šialenou politickou technologii, která používá migráciu prakticky na zničení evropské civilizace a obzvlášť křesťanské civilizace. A v podstatě transformaci společnosti na něco úplně jiné a nové. A toto je zjavné. Na dnešní den to už víme so 100% jistotou, že je to politická technologie. V tomto případě vidět, že Bergoglio nie je žádným pápežem, ale je sériovým zločincom. Je to něco podobné, ako keby sa za hlavného veliteľa policajných zložiek alebo hlavným veliteľom policajných zložiek stal sériový zločinec. No tak niečo podobné sa stalo jednoducho v katolíckej cirkvi. Jednoducho na jej čelo sa dostal sériový zločinec, ktorý zneužíva Božie slovo a jej štruktúry cirkvi na to, aby docielil svoje zločinné cieľ. To isté by robil prirodzene zločinec, keby sa stal hlavným veliteľom policajných zložiek. Využíval by políciu, zložky na to, aby realizoval svoje zločinecké ciele. No, tak presne toto isté sa stalo vo vnútri katolíckej cirkvi. Viem, že to môže niektorých katolíkov teraz momentálne veľmi iritovať, ale pokiaľ je človek úprimný pred Bohom a modlí sa, tak tieto veci musí zreteľne a jasne vidieť. Pánové biskupové, ja vám musím dát pomyslný klobouk dolů smeknout před vámi, protože jsme sledovali se Soňou demonstraci v Brně a hodnotili jsme vaše projevy jako nejlepší, nebo jedny z nejlepších, ale pro mě osobně byly nejlepší velmi odvážné. A velmi odvážné. Takže díky za vaši statečnost. A tam jsme hovořili o dalším velkém problému, který prosazuje i Bergoglio. A to je vakcinace. My dneska víme, a mám to, já osobně to mám ověřené od dvou významných vědců, virologů a potvrzené americkým časopisem American Medical Journal, který bohužel je uzavřený jenom pro lékaře, placený, ale přesto mám známého lékaře, který tam má přístup, kde potvrdili to, co mi řekli ty dva virologové, enormně, tedy jako renomovaní virologové, a to, že virus, který tady řádil na jaře, a virus, který tady řádí nyní, jsou dva různé viry. Samozřejmě modifikované lidskou rukou. Není to mutace. Ta mutace se ztratila v podstatě do neškodnosti. A toto je nový kmen. A v lednu, jak říkal Bill Gates v Davosu, na tom svém setkání, tak fóru. Říkali, že třetí vlna, on sám řekl, že třetí vlna bude ještě nebezpečnější a přijde lednu až březnu. A mluvil a o covidu 21, to znamená, to bude další nový virus lidskou rukou laboratorně modifikovaný, aby byl nebezpečnější. A to znamená, že vakcíny, které byly vyráběné na jarní typ koronaviru nebo COVID-19, na COVID-19 podzimní účinkovat nebudou. Protože to je jiný virus. A už vůbec ne. A další už vůbec vlastně ne. Příští rok. A přesto papež, stejně jako politické špičky, apeloval na lidi, aby se dali vakcinovat. Já to považuji za biologickou válku a nevíme, co v těch vakcínách je. Nevíme, co to s námi udělá. Dokonce jsem četl takový příbalový leták, jestli to byl fake, nevím, že v některých případech ta vakcína může změnit lidskou DNA. A to tak, že to je nezvratné, nevratné a dětičné. Pánové. Navíc to způsobuje i neplodnost. A další věci, ale i smrt po spočase. Pánové, nezdá se vám, že toto je biologická válka proti lidstvu a podporuje to člověk, Bergoglio, který by měl lidstvo ochraňovat z pozice své funkce a vůbec v intencích
pravé křesťanské víry. Ale jak říkal pan biskup Timotej, Bergoglio je sériový zločinec. Ano, já bych řekl sériový vrah. Tak pánové, co vy a vakcinace? Já osobně můžu říct, teď a říkám to neustále, já se tímhletím sajrajtem očkovat nenechám. Tak to uděláte dobře, protože víte, my možná vám nepovíme moc pozitivní nějaké věci, protože všechno to, co teďka se děje, tak nasvědčuje k tomu, že jsme na začátku konce lidské historie a že se teďka naplní apokalypsa. Na nás lidech záleží, jak ona bude, jestli se oddálí anebo se urychlí. My každopádně, Bůh to po nás chce, i po věřících, i po nevěřících, kteří ale jsou spravedliví, mají upřímné srdce, to vidí a mají ještě cit k pravdě a k dobru, tak po nás všech chce, abychom bojovali z celého srdce statečně, nejen za sebe, ale za celé lidstvo, protože toto je plán vlastně těch světových elit, jednak nás udělat genocidu lidstva, snížit počet na 1 zlatou miliardu, jak oni to říkají. Ano. A potom samozřejmě udělat z nás otroky a čipovat a udělat z nás prostě tak totální kontrolu. Ale to není jen to, to je spojeno totiž s věčným zavržením, protože písmo varuje před mnoha věcí, před hříchy. Říká, že je třeba přijmout Ježíše, jinak se nespasíme. Říká o tom, že každý člověk musí jednou umřít a bude Boží soud. A vlastně to je to nejhorší, že tito lidé, oni normálně vědí tady o tom všem. A písmo nás varuje také, Pán Ježíš v té apokalypse dává jasné takové, jakby takový znak i slovo. Pokud vám budou chtít dávat už znak té šelmy, to znamená celého toho systému, abyste se mu klaněli, podřídili na ruku nebo na čelo, a my to jasně, jakby můžeme ukázat, propojujeme s vakcinací, která je spojena s čipizací, tak pokud někdo přijme tu vakcínu, tak tam nejde jenom o to, že mu to zničí zdraví, a správně jste řekl, ano, mu to naruší genetiku. To už nebude ten člověk, kterého stvořil Bůh prakticky. A zdraví až k smrti naruší to imunitní systém, genetiku, ale také jde o to, že bude prostě, to je jistě, my ty technologie nevíme, ale je, možná potom bych potom ještě o tom pověděl po biskupu Timotejovi, že jde o to, že člověk se stane vlastně spoutaným, ztratí svou vůli a otevře se prostě demonickým silám, takže už se nemůže spasit. No, loutkou se stane. Kdo přijme tento znak na ruku nebo na čelo, kdo se otevře této vakcíně, tak bude jednak mít vředy, nemoci a bude věčně zavržen v pekelném ohni, protože už nebude schopen dělat pokání. A proto my a také já teď osobně jako katolický biskup, pokud mě někdo slyší lidi, tak prosím a říkám, že v žádném případě nepřijmejte vakcínu. Tu nejde jenom o zdraví, tu jde o věčnost, protože, rozumíte, smrt není největším zlem. Největší zlo je věčné zavržení. A každý člověk musí jednou zemřít, ale potom bude soud. A my musíme být spaseni, to je naše. Možná biskup Timotej teď vysvětlí i ty zdravotní, co tam všechno v tom je, a já bych potom ještě pověděl, co mě nejvíc přesvědčilo, že přece jenom tam budou ty nanočipy a ta technologie, která postupně bude zotročovat člověka i skrze tu prostě ten umělý inteligenci, ano. Tak vakcináciu, otázku vakcinácie můžeme vnímat len v celé té schéme mechanismu, který připravili. Protože od začátku, od marca, března tohto roku, vidíme jednu věc, že tu je stále presadzovaný katastrofický scenár s enormnými počtami pozitívnych, chorých, zomretých a tak ďalej. No to sú katastrofické scenáre.
A na konci tohto katastrofického scénára je východisko, ktoré nám dávajú tieto svetové elity, a ona je v podobe vakcinácie. Ale zoberme si to reálne. Nie sú to úplne najnovšie čísla, ale vlastne zmenili sa možno len trochu. V Českej republike je 575 tisíc potvrdených prípadov, 63 tisíc aktívnych prípadov a 503 tisíc vyliečených. Porovnáte si tie dve čísla. Ano. 575 tisíc potvrdených a 503 tisíc vyliečených. Teraz budem trošku tak ako realista, tak si poviem jednoduchým sedliackým rozumom. Fíha, to je úžasné. Nemáme liek proti koronavírusu. A napriek tomu z 575 tisíc, 503 tisíc je vyliečených. Ja sa pýtam, a na čo je potom vakcína? Jednoduché myslenie, sedliacké. No jednoducho je to plán. Oni vytvorili katastrofický scenár, a na konci ktorého má byť vakcinácia. Prečo? Pretože Bill Gates povedal, áno, svet sa vráti do normálu jedine vtedy, keď budú všetci vakcinovaní. To znamená 7 miliard vakcín. Ale medzi iným povedala jednu dôležitú vec. Pokiaľ správnym spôsobom odvedieme prácu ohľadom vakcinácie, tak sa nám podarí znižiť populáciu o 1 miliardu. Áno, to řekl. Znamená, áno. Tu vidíme, čo povedal Gates, ale čo popri ňom tvrdia aj títo architekti nového svetového poriadku, že tu ide v podstate o genocídu. Veľmi známa osobnosť Galina Borisovna Kirličevová povedala dôležitú vec ohľadom vakcín. To už bolo, myslím, že v roku 2011, ak nie skôr. Povedala toto. Vôbec to nejstrašnejší, co môže byť, je, že sa vakcíny mohou stáť prostředkem hromadného ničení. Vieda dnes pracuje nad nanovakcínami, ktoré obsahujú nanočipy. To musí všichni viedieť a nieco takového nesmí dopustiť. A zraz ja ešte poviem jednu vec. Tieto politické elity tu vytvoria taký teror spoločnosti, taký teror, že ľudia s radosťou príjmu vakcínu, len aby sa z toho teroru takzvane vymanili. To znamená, to je nútené prijatie vakcinácie, ktorú, kvôli tomu, aby som mal nejaký zdrab slobody. Je to falošná vízia, ako totálne klamstvo. Je to niečo podobné ako na Slovensku. Na Slovensku vytvorili tyranizujúce podmienky. Takže viac ako 3,5 milióna ľudí išlo sa dať testovať, hoci proti svojej vlastnej vôli. Prečo? Pretože chceli mať kúsok slobody. A dostali modrý zdrab papiera, ktorý nemal žiadnu právnu váhu, ani medicínsku váhu. Pretože nebol potvrdením absolútne ničoho. No ľudia sa tomuto podradili. Podriadili, pretože politicky tu bol vytvorený mechanizmus, ktorý totálne ničil ľudí. A presne k tomuto oni potrebujú vakcináciu. Aby sa človek podriadil tomuto celému systému a mechanizmu. A ja teraz len zacitujem slova odborníkov. Bude to v češtine, takže to prečítam, odpustím, jak niečo skomolím. Ale jednoducho len prečítam konkrétne postoje lekárov. Doktor Sucharit Bagdi. Nová vakcína z RNA je nejnebezpečnejší vakcína vôbec. To, že táto vakcína byla dokonce schválená pro klinické testování, je trestuhodné. Toto jsou pokusy na lidech. To, co se nyní děje, bude zločinem proti lidskosti. Považuji tyto genové vakcíny za experiment na lidech, který je zakázán. Dělám si starosti o své děti, o vnoučata. Já mám také vnoučata. Nesmí se stát, aby toto šílené očkování bylo prováděno na našich dětech a vnoučatech. To by znamenalo konec této společnosti. Nedopusťte to. V skutočnosti jde o porušenie norimberských principov, ktoré zakazujú tieto medicínske pokusy na ľuďoch. Ďalej, Karimedej. Technológie rekombinantní RNA DNA, ktorá je v týchto vakcínach, spôsobí v tele človeka trvalé a neznáme genetické zmeny. Desí mne to. Roky mne to desilo. Ďalej, Bodo Schiffman, tiež doktor, expert. Je to hrozná ignorácia uznávaných medzinárodných studií a odborníků ze všech oblastí, virologů, bakteriologů, epidemiologů. Navíc se jedná o novou formu očkování, takzvaná
RNA očkování, které je schopné v porovnání s předcházejícím očkováním změnit genetický materiál a způsobit lidem nenapravitelná poškození. Andrew Kaufman. Tyto vakcíny využívají úplně jinou technologii než předcházející vakcíny. Toto je stejný druh technologie, která se využívá k výrobě geneticky modifikovaných organismů. Vnímám to jako pokus udělat z nás geneticky modifikované organismy. Doktorka Karin Medej. Hydrogel je nanotechnologie, mikroskopičtí roboti. Tito malinci roboti mohou sestavovat, rozebírat, opětovně sestavovat a dělat nejrůznější věci. Hydrogel má schopnost se napojit na umělou inteligenci. To znamená, že bude moci získávat informace z našich těl, zhromažďovat je. Kdo tyto informace bude chránit? K čemu se budou používat? Jaké informace se do nás budou vracet? To znamená, když to zhrním, tak vo vakcínách budou tři základné elementy. Toxické látky, rekombinované DNA, RNA, které vyvolají v lidském organismu genetické změny, a potom nanočástice, to znamená digitální stopa, která v spojitosti s 5G systémem alebo elektromagnetickým vlněním vyvolá nejen sériu chorob od rakoviny cez sterilitu po nedostatok kyslíka a nevím, co všechno možné, ale bude mít i jiný vplyv, o kterém bude hovořit biskup Metoděj. To znamená tři základné věci, kvůli kterým aj neveriaci člověk musí povedať radikálne nie. Ide tu o porušenie norimberských princípov, ktoré stanovili, že je zakázané robiť medicínske pokusy na ľuďoch. Proces na výrobu vakcín bol skrátený na minimum. Boli vlastne vyhlo sa mnohým kontrolným veciam. Keď testovali tieto vakcíny na istej vzorke ľudí, už to tak hlúpo hovorím, tak zomrelo niekoľko ľudí. Jeden človek zomrel 3 dni po prvej vakcíne, pretože sa robí vakcinácia v dvoch fázach. Ďalší človek zomrel 60 dní po druhej vakcíne. To znamená, už je tu konkrétny fakt. A je nepopierateľným faktom na dnešný deň, že veda nedokáže potvrdiť, že vakcíny sú bezpečné. A čo je najhoršie? Že vakcíny, že bezpečnostné štúdie vakcín robia prevažne ich výrobcovia. A sa spýtam, no keď oni robia bezpečnostné štúdie vakcín, tak prirodzene ich urobia tak, aby vyšli, že sú 94% účinné. A realita aká je? Farmaceutické spoločnosti Pfizer a Moderna získajú na predaji vakcín približne 32 miliard dolárov. A ja sa vás pýtam, myslíte, že títo ľudia majú záujem na našom zdraví? Myslíte, že majú záujem na tom, aby sme boli silní imunitou? Nie. Pretože keď bude vakcinácia COVID-19, bude vakcinácia COVID-21, potom bude vakcinácia COVID-23, 25, 26, 30, 40, 80, 100. To znamená, to nebude končiť. Ano. A súčasťou toho je približne prirodzene aj vakcinačný pas, ktorý už bude tou vstupenkou takzvané na slobodu. No v skutočnosti bude znakom totálneho otroctva a zasvetenie sa celému tomu systému Antikrista, zasvetenie sa celému tomu systému nového svetového poriadku. Preto dnes musí dôjsť v srdci každého zdravozmyšľajúceho človeka k totálnej mobilizácii. No už som veľa hovoril, odpuste mi a teraz dávam slovo aj vladykovi biskupovi Metodovi. On chcel ešte vlastne hovoriť o tom napojení tej vakcíny na umelý intelekt. Tak, víceméně Timotej to pověděl, možná ani není třeba, ale takové svědectví bych pověděl v tom, že jistě my nejsme vědci, abychom, a těžko někdo jí z lidí, kteří se pohybují normálně ve světě, jsou schopní vědět, do čeho už došla prostě věda, především ta vojenská, ale je fakt, že
prezident Ruska přiznal, že vlastně asi 4x měl takový projev, že velmi ho zajímá tato genetika spojená s tím, s umělou, toho vyskuštěný intelekt, toto umělou inteligenci, a že toto je budoucnost, tak kdo v tom nejvíce jako pokročí, ten bude vládcem světa. Je fakt, že minister zdravotnictví Ruska přímo řekl prostě do televize, že tato vakcina bude obsahovat, jejich vakcina obsahuje cifrový svět, to znamená něco jak digitální informaci. A víme, že za tou vakcinou stojí Čubajs a Gref, kteří jsou přímo takový dozorci v Rusku od těchto Rothschildů, od toho Deep Stateu, a jsou velcí přátelé s Gatesem a jsou zastánci tvrdě eugeniky. A jsou také z toho samého národa, jak tam ti z té samé jakby národnostní skupiny. No a mě nejvíc teda jako o tom přesvědčil, protože mám třeba známé nejbližší v rodině, kteří mi jako říkali, no ale jak, ty přece si studoval elektrotechniku, vysokou školu, my též, jak se může napojit to prostě na to rozhrání prostě toho čipu nějak na tělo prostě, zatím, když to neexistuje, víceméně existuje, jenom lidé o tom neví. Je, samozřejmě ty vakcinace budou postupné, i ty nanočastice, které se budou dostávat do lidského těla, a prakticky jde o spíš už o napojení na DNA a působení skrze to. Tam je nejvíc mě teda přesvědčil sám pan Prymula o tom, protože jeho se s ním znám, hráli jsme šach, on ještě hraje, setkávali jsme se na turnajích, v dorostencích, v žácích. On je inteligentní člověk. Akorát on je velmi inteligentní, akorát není moudrý, protože nepamatuje na smrt a na věčnost, na boží soud. A prodal duši i svědomí. Já se teda za něho modlím, protože věřím, že každý člověk ještě v sobě má nějaký zbytek. I v našem státě dokonce ti, co to vedou, nějaký zbytek prostě ještě určité lidskosti, a že se mohou obrátit a změnit se a postavit se proti. No tak on říkal, ten pan Prymula vysvětloval, jako to je přece hloupost, aby tam byl čip. Přece čip nejmenší má asi rozměr zrnka pšenice nebo rýže, a jak by se to tam dostalo přes tu jehlu, a tak se z toho jako tak vysmál. On dobře, to je velká manipulace. On prakticky tak lidi klame, protože samozřejmě zrnko rýže se tam nevejde do té stříkačky ani do té vakcíny. Ale on dobře ví o nanočipech, ví dobře o hydrogelu, ví o celé té technice, té technologii prostě genetiky a genetického inženýrství, nanotechnologie a propojení s umělou inteligencí. Takže kdyby pověděl třeba, víte, to všechno je možné, ale proč bychom to dělali? Proč by to by stalo hodně peněz třeba, nebo jak by se to z jakého účelu a nějak tak to vyvrátil. Ale pokud to vyvrátil takovou primitivní věcí, tak je jasné, že on tu pravdu pověd nechtěl a že lhal. A proto samozřejmě, že možná v těch prvních vakcinách budou už takové jenom předstupně, které budou připravovat to tělo, a každým další vakcinou člověk se bude více otevírat jednak tomu prokletí, protože neposlechl boží slovo, a jednak tomu, že bude, já to povím tak hloupě, digitalizovaný. Až potom dostane i, jak ten vakcinační pás, čip do ruky, třeba skrze tu luciferázu, jak se o tom mluví, a bude mít už tu vakcínu v ruce i s tím čipem, jako takový pás, potom už ten člověk bude jí manipulovatelný nejen prostě ve svědomí a v duchu, ale také i přímo v psychofyzice, a oni budou skrze to 5G moct opravdu ovládat toho člověka ve velké míře. Takže proto my prosíme, my vyzýváme jako prostě nástupci apoštolů, jako prostě jménem Ježíše Krista všechny, kteří mohou slyšet ještě tento hlas, aby za žádnou cenu, ani za cenu smrti, si nedali dát vakcínu. A tím více nečí. Raději zemřít, než toto, protože
není nejstrašný, jako největším zlem není smrt časná. Největším zlem je věčné zavržení. A od toho my chceme každého uchránit. Já bych na závěr, protože se nám blíží 20. hodina, děkuji vám oběma za krásná slova. Já bych chtěl jenom upozornit, že jsem četl vyjádření jakéhosi lékaře, já si ty jména nepamatuju a musel bych si je psát, který hovořil, byl to, je to virolog, a který hovořil o tom koronaviru, o tom COVID-19, a ono mu tam v tom rozhovoru, a bylo to na mainstreamu dokonce, unikla jedna věc. On tam vyprávěl o tom, že se musí dělat těch vakcín víc, stejně jako se musí dělat víc vakcín na chřipku. Ale tam v tom svém projevu mu ujela jedno slovo. Koronavirus se sice rychleji, 7x rychleji šíří než virus chřipky, ale má menší smrtnost. Takže tento lékař v podstatě popřel všechno to, co nám lejou do hlavy ti naši představitelé. Ale Soňa vám řekne, jakým způsobem, na závěr té první hodinky, jakým způsobem se tyto čísla těch úmrtností s covidem, jak se získávají. Je to konkrétní případ od konkrétního člověka. Děkuji, je to případ mojí známé, která má kamarádku. Mimochodem, je to dlouholetá známá, známe se asi 20 let a poměrně si dost často povídáme. A ona mi vyprávěla, že její známá sousedka, že jí zemřela maminka 90 let jí bylo. A že když se to stalo, tak za nimi, tedy za pozůstalými, přišel personál a žádali, jestli by nesvolili k tomu, že by se napsalo, že ta maminka její zemřela s covidem. A oni říkali, a proč jako bychom, nebo proč to chcete? A oni říkali... Ona ho přece neměla. My, ten personál říká, že za to mají více peněz. A to už je druhý případ, ano. Protože už o jednom jsme tady mluvili. Takže to psala jedna naše posluchačka, že se jí to stalo něco podobného, že maminka byla onkologicky nemocná, stará paní 86 let, a do nemocnice šla v podstatě umřít. A když podepisovali úmrtní list, tak tam najednou bylo, že zemřela s covidem. Uh-huh. A ona tam nebyla, ani nebyla nakažená nic, protože tam přivezli, druhý den zemřela. A nemohla se nakazit, protože byla doma. A taky tam říkali, když se rozčilovali, ano, máme totiž za to víc peněz. A bez toho by ta nemocnice nepřežila. Pánové, takhle se lidem lže o množství úmrtí na covid. A já řeknu na závěr jeden případ. Taková sranda. Představte si, že se zabije mladý kluk na motorce. To je běžná věc. Hodně se zabíjejí. A víte, jaký měl příčinu úmrtí? Covid. Mm-hmm. Ani nebyl nakažený, ale každý mrtvý je na covid. Takže já vám děkuju za první hodinu povídání. Teď si dáme čtvrt hodinku přestávku, pustíme si vánoční muziku, protože se nám blíží nejkrásnější svátky, aspoň no. Pro děti v roce. No. A potom nejenom se... pro děti, pro všechny křesťany. Pro všechny křesťany. A potom se budu těšit zase na další povídání, ano? Ano. Dobře, takže za 4 hodinky se těšíme. Za 4 hodinky naslyšenou ve 4:09. Vážení posluchači, jsme tady po přestávce a pořad bude pokračovat, pořad s biskupy Timotejem a Metodějem z Byzantského katolického patriarchátu. Takže Vladimíre. Takže ještě jednou dobrý večer, pánové, slyšíme se dobře? Dobrý večer, slyšíme. Pan biskup Timotej se ozve? Dobrý večer, ano, počujeme se velmi dobře. Ale vás teďka neslyším, pane biskupe. A hned to zkusíme napravit. Je to trošku stišené. Teď jste se asi stišil. Tak to. Předtím to hrálo normálně. No teraz by to už mohlo být lepší. Výborné. Tak, teď je to výborné. Tak. Výborně. Tak, Soně, prosím, chceš něco? Já to nechám na tobě, Vladimíre, já se připojím, ale přece jenom chci něco říct. Co je strašné na této společnosti? Společnost, která odpírá právo na pravdu.
to mně přijde, že je něco tak šíleného, protože lidé žijí ve lži. Takže to je taková připomínka moje. A ty tady máš, Vladimíre, už SMS-ku. Protože nám přišlo hodně dotazů na vás, pánové biskupové, tak Soňa, jestli se k tomu dostane. Dobře, já se k tomu určitě dostanu a přečtu to. Je to velkými písmeny. Takže přečtu první SMS-ku. Dobrý večer. Prosím o odpověď, pány biskupy. Jsem z pravověrné církve a někteří lidé se mě ptají, proč se zabýváte katolickou církví, když jste se oddělili. Paní Vlasta děkuje za odpověď. Tak já bych odpověděl na to tak, že my jsme se totiž vůbec neoddělili od katolické církve. My jsme katolickou církví. A my se zabýváme vlastně naší církví, kde chceme, kde voláme vlastně katolíky, aby se obrátili, a také především ty biskupy, kardinály, aby se obrátili a toho prostě apostatu od padrika Bergolia vyhodili od tamta a dali prostor božímu člověku, který například arcibiskupu Viganovi, aby znovu církev se mohla obnovit. To je podobné, to je jako v naší vlasti. Tak když tu někdo v naší vlasti nesouhlasí s vládou a s vládním nařízením, protože jsou zločina, protože to jsou velezrady, protože směřují k zničení vlastního národa, tak proto nejsem občan České republiky. Naopak, já jsem občan, pravdivý občan, a ti, kteří ji zrazují, ti by neměli být občané, i když tu je vláda. Podobně my jsme katolíci, jsme v katolické církvi, patříme vlastně do té církve, kterou založil Kristus. A my vlastně jenom se snažíme, prostě tak, jak tu v Česku se, nebo v Česku, na Moravě, v Slezsku, v naší vlasti, lidé bojují za tu pravdu tak, a za náš národ, tak my bojujeme za církev, aby byla pravdivou církví, aby ta lež, ta indoktrinace, že ona vlastně, oni změnili prostě doktrínu, oni změnili víru, oni úplně všechno, to už to, co oni hlásají, tato hierarchie, tyto kněži, to už není ani katolické, ani křesťanské učení. No tak my jsme se od nich oddělili a oni by chtěli, aby mychom byli, si udělali svou vlastní církev a my, tak jak třeba pravoslavní protestanté a dali jim pokoj. A tak to není. My jsme se oddělili od těchto zrádců Krista a zrádců katolické církve. A my jsme pravou katolickou církví. Tak to je odpověď. Máme tady první telefonát, takže slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Honza. Zdravím oba dva pány, moc jich vážím i to, co říkali. A měl bych pro ně na výběr ze třech věcí, ale myslím si, že ta druhá je nejdůležitější. Buď to si můžu vybrat ze vtipné zprávy, ale jak mluvili o tom vatikánském koncilu, tak shodou okolností v tu chvíli jsem si všiml jisté souvislosti a myslím, že je dosti důležitá. A pak mají na výběr buď ještě z názvu svatých knih, ale myslím si, že ta dvojka vzhledem k tomu, že mi to přišlo, tak si myslím, že je to nějaký znamení, jestli se můžu vyjádřit k tomu vatikánskému koncilu. Tak, ta dvojka toho vatikánského koncilu. Pánové, prosím. Já pardon, jenom chci říct, že jsem si všiml, že ten vatikánský koncil je vlastně v roce 1962, jo. Začal. A já jsem si všiml, že takový světový společenství, světové sjednocené obchodní rozřešení, překladu World Integrated Trade Solutions, jo, tak to vzniklo ve stejném roce. A já jsem si zašel na jejich stránky a našel jsem tam normálně, že v roce 2018 už nakupovali ty PCR testy a prodávali to po celém světě. A jde o to, že jsem to hledal na Google, i to světové společenství. A tohleto světové společenství v podstatě tam má ty PCR testy udaný a má tam i jako spoluorganizátora Světovou zdravotnickou organizaci, jo, což je opravdový zděšení. Tak já bych ale poprosil o stručnost, protože o tom jsme hovořili, že to bylo od toho 62. roku propojené s tou ekonomickou a mocenskou mocí, ale otázku na pány biskupy, máte nějakou konkrétní? Řeknu teda konkrétní. Ano. Jestli ví, co znamená slovo Biblia,
protože v našem překladu staroslovenštiny to pro nás znamená vědomí několika bohů, rozvážně sjednocené k mírumilovým myslícím lidem, spojené s naším. To je všechno. Děkujem. Poslouchejte v rádiu, prosím. Naschledanou. Tak pánové, který se ujmete slova? Tak možná len na margo toho všetkého, čo bylo povedané, že už bylo zosumarizované, že všetko toto ohľadom koronavírusu bylo dopredu naplánované a prakticky tyto projekty už byly připravené skôr a teraz jsou len realizované. Čo se týká Biblie, je to kniha knih, ale zároveň slovo Biblia znamená aj zbierka knih starého, ale aj nového zákona. To znamená, akože nevnímám to, že by to bolo nejak tak, ako to bolo povedané. Že v skutočnosti je to zbierka knih, ktoré sú Božím zjavením a odhalujú nám tajomstvo jediného pravého živého Boha. Tak ono se o Biblii také říká, že to je kniha knih. Ano. Tak Soňa přečte další dotaz na SMS-kou. Dobrý večer. Páni biskupové, dobrý večer, páni biskupové, světíte sobotu nebo neděli? Co je uctívání šelmy podle Bible svěcení neděle, uctívání papeže nebo přijetí čipu? Děkuji, paní Pánková ze Zlína. Pálková. Tak podřízení se šelmě, to je podřízení se celému tomu systému antikrista nebo nového světového pořádku. To všechno, co s tím je spojené a ohledně, to je jako podřízený se šelmě spolu s vlastním čipováním, to už je ten znak na ruku. Co se týká svěcení neděle nebo soboty, ano. Tak sobotu světí sobotáři anebo ti, kteří nevěří v Ježíše Krista. Pán Ježíš stál z mrtvých v neděli. Toto je den vzkříšení a apoštolové, kteří vlastně byli prvními učeníky Krista, slavili neděli. V neděli sloužili mši svatou a slavili neděli. Takže křesťané z příkazu Boha, Božího, slaví neděli. My nejsme židé, my nepodléháme starému zákonu. A pokud někdo chce teda tvrdit, že je příkaz v sobotu světí, tak potom musí dodržovat všechny přikázání starého zákona. Bude normální žít a bude prostě se zachraňovat obřízkou a dodržováním všech těch předpisů a přípisů, které nikdo nemohl ani vyplnit. A proto vlastně, proto Pavel říká, nikdo to nemůžete ani udělat. Takže proto přišel Kristus, a spása a odpuštění je v něm, v Ježíši Kristu. A pán Ježíš stál z mrtvých v neděli a jeho apoštolové slavili den páně v neděli. Tak to je velmi jednoduché. Ano, tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Stoklasa Cetyně, Otolický přehrady. Já zdravím posluchače Svobodného rádia a všechny, kdo tam jste, bratra Timotea a všechny, Soničku i váš. Ano, děkujeme. Já jsem zaspal začátek, ale chtěl bych pozdravit bratry, protože sám jsem věřící v Ježíše Krista. Každý, kdo věří, je můj bratr. A jsem i pastorem jednoho společenství křesťanského. Tak bych měl otázku na pány biskupy, jak vidíte, úkol dnešních věřících nebo novuzrozených lidí v dnešní době, jak by měli svoje postoje a svoji víru praktikovat a vůbec postoje k té dnešní situaci, která je kolem nás. No. Já bych se tak zeptal. Ano, dobře, děkuju. Děkujeme za otázku. Poslouchejte v rádiu. Odpověď. Ano. Pánové, mějte se moc fajn, pěkné Vánoce a naschledanou. Naschledanou. Tak pánové. Každý křesťan v dnešní době, tak jako v příběhu celé historie křesťanstva, se má riadiť slovami Ježíša Krista, má se riadiť Božím slovom.
A to je ten základ, jakože to je nevyhnutné, od čeho sa nedá nikdy ustúpiť. Pretože v Božom slove je zjavené tajomstvo spásy. A pokiaľ v pravde príjmem Ježíša Krista, pokiaľ v pravde príjmem Ducha Svätého, nutne musím aj vyznávať Božie meno Ježíša ako jediný zdroj spásy. A ako mám žiť? V Božom slove to je jasne napísané, ako mám žiť. Božie slovo o tom veľmi jasne hovorí. No chcel by som vyjadriť, neviem, či sa mi to podarí v skratke. Ja to skúsim vyjadriť. Pokiaľ sa niekto otvára strachu, ktorý je za touto tzv. Katastrofou menom COVID-19, pokiaľ sa tomu niekto otvára, tak sa zároveň otvára duchu. A tento duch, ja ho nazvem priamo menom. Je to démon. Potom automaticky tento človek, ktorý bude manipulovaný duchom strachu, ktorý je za COVID-19, bude presadzovať postupne testovanie, bude presadzovať vakcináciu, neskôr čipizáciu a všetky vládne opatrenia. Toto tu jedno s druhým súvisí. My ako biskupi máme skúsenosť s duchovným bojom. To znamená, máme skúsenosť s bojom s démonickými silami. To nie sú hociaké sily, to sú duchovné sily. A teraz, keď sa niekto otvorí týmto duchovným silám, stane sa zviazaný a nebude schopný už vnímať pravdu. Bude sa len slepo podriadovať tomuto duchu a stane sa neskôr obeťou tejto novej svetovej diktatúry, ktorú tu zavádzajú. A úloha kresťanov v tomto všetkom je, aby sa celým svojim srdcom podriadili Bohu, aby sa vzopreli diablovi a vzopreli sa všetkým prejavom diabla v dnešnej dobe. Či je to skrze to testovanie, či je to skrze vakcináciu, či je to skrze čipizáciu. Toto je úlohou kresťana. A na prvom mieste to je, aby v modlitbe, v Kristovom duchu, zostal verný Božiemu slovu, Božím prikázaniam. Ja bych ešte doplnil. Áno, prosím. Protože v těchto těžké době, která nás čeká, která už je a která se bude stupňovat, je důležité, aby Bůh nám pomáhal, tak to má takovou jednu podmínku zvláštní. Je to takové zajímavý příběh, když se svatý Filip Neri modlil v kapli královské a šel kolem král se svojí družinou, tak tam byl jeden takový prostě můžu povědět liberál, který se smál z Boha, tak se tak hlasitě zeptal toho svatého Filipa Neri, co dělá ten tvůj Bůh. A on se pokorně otočil a řekl, to co vždycky, pyšné ponižuje a pokorné povyšuje. To je jeho tím, čím on žije Bůh. A on žije ještě jednou věcí. Bůh zachraňuje svoje děti, vytrhává z nebezpečí, zachraňuje od zlých lidí, od zlých duchů, od každého nebezpečí. Takže je jediné, co je důležité pro křesťany, on se ptá ten pastor, co mají dělat křesťané, aby byli Božími dětmi. Jak budou Božími dětmi, když budou si hlídat, aby neměli těžký hřích. Když budou bojovat, dělat pokání, modlit se, aby měli pořád čisté srdce. V té chvíli jsou Boží děti a nemusí, ničeho se nemusí bát. Bůh je vytrhne a zachrání z každého nebezpečí a oslaví se na ně. Dobře, děkujeme mnohokrát. Máme tady další SMSku. Přečtu ji. Dobrý večer všem, z celého srdce děkuji za dnešní vynikající pořad. Dotaz na pány biskupy. Jak myslíte, že dopadnou prezidentské volby ve Spojených státech amerických? Moc se modlím za pana Trumpa. Krásné Vánoce všem. Děkuji, paní Zuzana. Takže prosím. Myslím, že veľké množstvo kresťanov sa modlí za Božie víťazstvo v Amerike, a to konkrétne, aby vyhral aj prezident Trump. Z akého dôvodu? Pretože on veľmi jasným spôsobom vystúpil proti globalistom. Áno, ako človek má svoje chyby, to sú vedľajšie veci. No svojou líniou sa jasne vzoprel tomu globálnemu novému svetovému poriadku. A preto sa modlíme, aby to víťazstvo bolo dovršené. Teraz mu zostáva len málo možností. A to buď radikálny stret
s tím Deep State, a to znamená s tím celým systémem nového světového poriadku. A pokud k němu dojde, tak to bude velký ráchod. Protože bude už muset velmi tvrdo bojovat, dokonce až vojensky, vlastně s tými všetkými, kteří stojí za tím Deep Stateom, kteří mají ekonomickou moc, politickou moc. Že a uvidíme, ako se to vyvinie. Ťažko povede. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer. Já vás zdravím, u telefonu je Leoš Bucký, zdravím vás, pane Vladimíre, a zdravím Soničku a samozřejmě, že zdravím pány biskupy, tím to je aj Metodie. A já jsem chtěl jim chtěl poděkovat především také osobně za tu minulou sobotní protestní akci, co byla jako Brně před Janáčkovým divadlem. A musím jim opravdu aj poděkovat to, že tam opravdu ten jejich projev byl nejlepší, což s váma paní souhlasím, pane Vladimíre, jak jste to řekl, se Soničkou. A já totiž jsem byl totiž odhodlaný, jak už jsem se zmiňoval v pondělí, že jsem se chtěl na poplatku otočit a jít pryč. Ale díky tomu, že jsem tam potkal takový skvělý přátel, jako by vypadaly ty paní biskupové byzantského patriarchátu pan Timotej a Metodě, tak jsem tam vlastně vydržel až do konce a udál jsem dobře, protože jsem si s pány velice rád popovídal a pokopitelně mě zajímal hlavně aj ten jejich projev, což byl opravdu velice skvělý. Takže já toto cestou ještě chci poděkovat a chci se zeptat ještě na jednu otázku, co jestli si myslí, že já mám takový dobrý nápad, který ocenil i tady krajský zastupitel Brně Ivan Fecl, že já jsem navrhuju to, že by lidé měli jako na protest, jako nespokojenosti nařízení jako vlády vyvěsit vlajky, anebo aspoň dát do oken, že by vlastně Česká republika měla být vlastně tak, jak v 45. roku v květnu vyzdobená státníma vlajkama, jako protestně. A jinak jako chci popřát všem posluchačům Svobodného rádia hezký víkend a pánům biskupům, že vzhledem k tomu, že už jede, už jsme do Vánoc, tak jim přeju šťastné a veselé a požehnané Vánoce. Tak jo, zatím vše a děkuju. Děkujeme, děkujeme, naschle. Naschledanou. Tak to nebyla otázka, to bylo poděkování. Tak máme tady další SMS-ku. Dobří, dobře. Takže dobrý večer pánům biskupům a vám všem. Chci se zeptat, jaký máte názor na to, že jsme vstoupili do etapy konce časů, která má trvat 3,5 roku a bude znamenat pronásledování křesťanů a velké utrpení. Moc vám děkuji, jste světlem pro tuto dobu. Bůh vám žehnej i vás z Moravy. Já se ještě vrátím k tomu předešlému. Já si myslím, že můžou vyvěsit vlajky a hlavně je třeba se vzepřít, ignorovat ty jejich příkazy a zákazy. Prostě zakázali třeba zpívat, ať zpívají koledy, zpívají prostě, pustí si Karla Gotta, venku zpívají, prostě nebát se. A co se týká tady této otázky, tak to je taková delší věc, to snad spolu s biskupem Timotejem se doplníme. Samozřejmě my také vnímáme, že jsme vstoupili do tohoto období, i když plnou jistotu nemáme a nevíme, v které jsme etapě, ale to právě i Bůh nechce. Bůh chce jedno, abychom bojovali a abychom se vrátili k němu. Já bych tomu řekl jenom tu celou podstatu, v čem to je. Totiž, jak jsem byl na té manifestaci, nebo byl jsem na jiných manifestacích, tak jsem si všimnul takové věci, že tam je plno upřímných lidí. A mnozí z nich ani netuší, že to vlastně oni jsou také jednou z příčin toho, že ta apokalypsa teďka přichází. Nazveme to tu, co se přichází jako apokalypsu. Proč? Je to vlastně takový jednak z jedné strany boží trest a z druhé strany lidé sami ji vyvolali. Rozumíte? Když člověk odejde od Boha, když prostě začne prostě činit hřích a strašné hříchy, tak sám otevře vlastně tuto, dá do rukou ďáblu a zlým lidem vládu nad sebou a ty nás teďka chcou zlikvidovat. A Bůh to dopouští jako jednou možnou věc, jak zachránit ještě aspoň někoho, protože to utrpení vrátí aspoň některé lidi znovu k pravdě, k Bohu, k pokání.
totiž na těch manifestacích často nebo píšou v internetech proti tomu, co se teďka děje, nejvíce lidi, kteří jsou jakby ponořeni do okultismu, magie, ezoteriky. A oni si neuvědomují, že toto je nejtěžší hřích před Bohem, že kvůli tomu přichází prokletí. Třeba hříchy proti čistotě 6. 9. přikázání a 6. 9. A to je první. To je, že vlastně to je, co je potřebné, aby lidé nejen bojovali tak vnějškově, jako stavili se proti tomu a až na smrt, ale aby také vnitřně se vrátili k Bohu, ke Kristu, aby dělali pokáň ze svých hříchů. Tak jak jsme to i tam řekli, že z toho prostě je 10 božích přikázání, teďka nebudu je hovořit, každý si může najít 10 božích přikázání a vrátit se prostě znovu k Bohu, z toho dělat pokáň a vrátit se ke Kristu, protože to je kořen toho zla, které přichází. Tak jak kořen všech válek v minulosti byl odpad od Boha. A právě i když se ti lidé snaží, je mnoho statečných takových ve všech národech, teď vím v Německu, i na Slovensku, u nás v Česku, lidi třeba mají různé názory mezi sebou, se moc třeba nejsou v jednotě, ale mají společně, že bojují proti tomu, tak oni nemohou vyhrát, pokud lidé se začnou obracet ke Kristu. Protože kořen toho všeho zatím je duch antikrista, duch zla, ale jeho může přemoct jedině Kristus. Bůh nezastaví apokalypsu, dokud lidé nebudou dělat pokání. To je vlastně takový jednoduchý duchovní princip, o kterém my víme. A nám až srdce krvácí, že vlastně vidíme tolik jako upřímných lidí, ale kteří bojují a přitom neví, že jsou součástí toho zla, aniž by si to, nikdo jim to nepověděl. No prostě ani, tak my to teďka vlastně chceme povědět těm lidem. Chcete, aby apokalypsa se ještě oddálila, zastavila? Musíme se vrátit všichni ke Kristu. I my, i vy, dělat pokání ze svých hříchů. A přijmout Krista v této chvíli, potom Bůh může odejmout moc od těch elit a je třeba i skrze světskou ruku, dejme tomu, potom Bůh dá i možnost, že Trump může vyhrát a že je třeba zavřít do vězení, zabere majetek a nastane taková lidská čistka toho zla. Ale musí to kořeně tady v tomto duchovním. To bych chtěl povědět. Možná biskup Timotej mě doplní. Já si myslím, že asi nie, že můžeme jít k dalším otázkám. Máme tady telefonát. Já potom ale budu na vás, pane biskupe Timotej, mít otázku já, ale teď máme nejdřív telefonát. Takže dobrý večer. Dobrý večer, Jirenka. Zdravím vás, pane Kapale a paní Zikmundovou a paní Timotej a Metoděje. Přesně jste to řekl, že lidé, ano, je to v nás, otvírají dveře satanovi. A pak potom to očkování má ještě i číslování. To znamená od stáří až po několik let, každý má svoje číslo, potom nechají si ty otroky od 0 roku do 18 let, aby zůstali ty hloupí lidé, aby mohli být otrokama, tohle zlikvidovat a aby ten Bill Gates, který je prostě válečný, ten, co je ďábel, iluminát, tak tady tohle, aby dělal na lidech, že budou je prostě likvidovat. A přesně jste to řekl, my lidé musíme si otevřít srdce k našemu otci a jít proti tomu. Tak jak já jsem už zoufale řekla, já opravdu půjdu k Zemanovi na hrad a tam si sednu a budu hladovět a budu proti tomu bojovat, protože tohle se nedá dělat, aby lidé byli očkováni a vražděni. Opravdu fakticky jedině takhle podlehnout k tomu, že musíme se postavit proti tomu eutanázii, tomu očkování, likvidování 7 miliard lidí. Jedině povstat a jak jste říkali, aj tu vlajku tam dát na okno a povstat proti takovéto, jak se říká, epokalypsa, nebo jak se to mluví. Přesně to neumím říct. Opravdu k našemu otci jít a k Ježíši jít a bránit slovanský národ. Jinak to nejde. Fakt otvíráme dveře satanovými lidé, když nepovstáváme a necháme máme si eutanázie dávat a vraždit. Každý má své číslo. Duchovci, tak paní, paní Jirenko, paní já bych Jirenko. Se chtěla zeptat, co mi na to řeknou. Ano, ano, děkujem, výborně. Poslouchejte v rádiu. Mějte se, nashledanou. Tak,
Možno, že toto už spojím aj s tou predchádzajúcou otázkou a dám to dohromady. Ja som presvedčený o tom, že aj fakt, že tisíce alebo státisíce ľudí povstávajú proti tým sadistickým štátnym opatreniam, proti vakcinácii, testovaniu a všetkému tomuto nezmyslu, pandemickému divadlu, je tiež Božím dielom. To znamená, že tí ľudia sú popudzovaní i Bohom, Božím duchom, aby povstali, aby neboli ľahostajní v tejto dobe. Že automaticky tým ale človek je popudzovaný ešte k dôležitej veci, to čo už spomínal biskup Metodej, že automaticky to človeka musí viesť k pokáňu. Pokiaľ si človek spomenie na všetky tie ťažké morové epidémie v minulosti, vždycky mali pôvod v tom, že ľudia upadli do ťažkých hriechov a že tá spoločnosť sa zvrhla a jedno s druhým. Ľudí to viedlo automaticky k pokániu. K tomu, že začali konať pokánie a vracať sa k Bohu. A automaticky s tým prichádzalo potom aj vyslobodenie a automaticky s tým prišiel aj Boží zásah. A ja som presvedčený, že v dnešnej dobe, keď kresťania budú robiť to, čo majú, to znamená, budú konať pokánie, budú na modlitbách, budú vzývať Božie meno, budú odprosovať Boha za hriechy svoje a za hriechy svojich národov, tak jednoducho tu povstane dostatočne veľká sila ľudí, ktorí dajú jasne najavo svojim vládam, že si nenechajú dať zjať svoju vlast, že nedovolia, aby bol rušený právny poriadok v štátoch, pretože všetky tieto pandemické divadlá a opatrenia sú protiústavné a protizákonné. Takže ďakujem za tie dva telefonáty, ale som presvedčený, že i jedno, i druhé je potrebné. Na jednej strane jednoznačné pokánie a na druhej strane je potrebné, aby povstali ľudia. I to je Božie dielo. I to sú tie suché kosti, ktoré sa dvíhajú a je to nevyhnutné. Je to istým spôsobom krok záchrany, keď človek povstane proti tomuto všetkému. Nesmie fatalisticky nejak jednoducho sa usalašiť. No to už nemá zmysel. Nie, má to zmysel. Človek musí povstať proti všetkým týmto nezákonným opatreniam a musí dať najavo, že je zo strany pravdy. Človek, či veriaci, či neveriaci, nemá právo podriadiť sa systému klamstva. Musí proti nemu povstať. Tak ja bych sa, ale ja vemu teďka telefon. Tak dobrý večer. Dobrý den, pane Kapel, to jsem ještě já, Petr, já jenom jestli bych mohl přečíst. Nemohl, pane Petře, nezlobte se na mě, nemohl přečíst. Je vás hodně, který se ptají, nemáme na to čas. Nezlobte se, ale musíme dávat prostor co největšímu počtu lidí. To se nezlobím, no. Když taky je to list Jakubů, 5. kapitola. Jasně, ale to je, to páni biskupové to znají. A zase byste to četl a tím pádem byste připravil o možnost se ptát pánu biskupu mnoho dalších posluchačů. Tak nějak nashledanou. Tak já bych měl dotaz na pana biskupa, protože já taky můžu pokládat dotazy. Polož. Na pana biskupa Timoteje. Pane biskupe, já jsem pozorně poslouchal váš projev na té sobotní demonstraci v Brně. A tam se mi líbila jedna věc, ale trošičku jsem si podivil, že to říká křesťan a biskup. Vy jste tam řekl, že muži v souvislosti s islámskou invazí, to je válka proti Evropě, takže by muži měli být muži a měli by se chopit zbraní a bránit svou vlast, své rodiny, své děti a vnuky. Jak se shodují tato slova s křesťanským učením, který hovoří spíše o mírnosti, o ustupování? Tak to bych, mně se ta slova strašně líbila, ale rád bych vysvětlil vysvětlení, jak jste to myslel. Nejsou tak obvyklá z nejsou, úst kněze. Ano, přesně tak, Soni. Keď byla obléhána Vídeň, tak jediné východisko bylo bránit se všetkými silami. A to, že se kresťania mají právo bránit aj so zbraňou v ruke,
nie je ničím novým. Máme tu 2000 ročnú históriu, ktorá nám toto pravidlo potvrdzuje. Vždycky, keď bola ohrozená kresťanská civilizácia, tak jednoducho kresťania povstali so zbraňou v ruke. Oni nešli útočiť preto, že by chceli zabíjať. Oni jednoducho išli do tejto vojny, pretože chceli brániť jednak svoje ženy, svoje deti, svoju vlast, svoju kresťanskú civilizáciu a svoju vieru. A toto je niečo úplne prirodzené. Dneska sme v stave, keď sa hlása falošný humanizmus. No na druhej strane tu nie je problém zabíjať v miliónoch a miliardách nenarodené deti. Nie je tu problém robiť eutanáziu, nie je tu problém jednoducho odstraňovať ľudí rôznymi spôsobmi, psychologickými metódami a tak ďalej. A dneska je skutočne prevrátená doba. A ľudia majú právo brániť svoje deti. Ja sa spýtam, no predstavte si, že muž je na ulici a ide so svojou manželkou. A teraz napríklad napadne nejaký moslim s nožom. No a ja sa pýtam, no tak má právo chrániť jednoducho svoju manželku? No prirodzene, že má, i keď je kresťan. Veď nie je väčšej lásky, ako keď niekto položí svoj život za svojho blízkeho. A ak by tam aj zomrel pri ochrane svojej manželky, tak by jej tým dokázal svoju najväčšiu lásku. Jednoducho a v skutočnosti to tak aj je. To znamená, tu nejde o to, že by niekto chcel vyvolať vojnu. Bože chráň. Tu nechce niekto vyvolať revolúciu. Bože chráň. No každý muž má právo brániť svoju ženu, svoje deti, svoju vlast. Je tu jeden článok ústavy, ktorý hovorí o tom, že pokiaľ dochádza k ohrozeniu právneho štátu a demokratického systému a žiadne ústavné prostriedky nefungujú, v tom prípade ľudia majú právo brániť svoju vlast. No toto je ústavné právo. No a jednoducho tu nejde o nič iné, len ústavným spôsobom brániť svoju vlast. Pretože si musíme byť vedomí, že na dnešný deň politici, vrátane tých českých, v podstate realizujú program Davosu 2020. To znamená transformáciu spoločnosti do úplne nového typu spoločnosti. To znamená do zmeny spoločenského systému. Preto je potrebné, aby ľudia chránili svoje domovy a svoju vlast. Ja s vami naprosto souhlasím a jenom dodám, že jeden z nejvýznamnějších evropských vojevůců, Evžen Savojský, když osvobozoval nějaké město v bitvě, jejíž název si teď nepamatuju, tak tam byl Alí Paša, tehdy velitelem toho tureckého vojska. A když začali prohrávat, tak ještě předtím, než prohráli, tak stihl popravit všechny křesťanské zajatce, které tím tažením k místu té bitvy pozbíral po zemi. Bylo jich 32 tisíc. Bylo jasné, že ti Turci to prohrají. Evžen Savojský byl vynikající vojevůdce. Byli tam muži, ženy, děti, kojenci. Bez rozdílu nechal Alí Paša popravit 32 tisíc zajatců. Jenom proto, aby se pomstil křesťanům za to, že tuto bitvu prohrál. A tohle myšlení těch muslimů se nezměnilo. A proto by v tomu, co by měli dělat chlapi, bychom si měli pustit písničku Karla Kryla. Muži by však mlčet neměli. Ale zeptám se vás, paní biskupové, obou dvou, máme tady ještě v dnešní době dostatek mladých mužů a nikoliv lidí s mužským pohlavím, ale myšlením bab? Tak vaše otázka je i odpověď. Přesto tak musíme je vyprosit. To je náš úkol zase nás, křesťanů, abychom volali k Bohu a vyprosili lidi, kteří budou milovat i pravdu, i Boha. A budou ochotní dávat život za Boha, za pravdu, za vlast. Přestali jsme vás slyšet, pane biskupe.
Musíte mluvit víc na mikrofon. Kterého máš na mysli, pana biskupa? Pana biskupa Metoděje teď. Uh-huh. Já jsem ho slyšela. Slyšíte mě dobře? Ano, ano. Neslyšíme teď. Já slyším. Tak já jsem si asi hnul asi se sluchátkama. Vladimír se asi odpojil. Já jsem se... Já toho využiju úplně rychle a já jsem ze začátku mluvila o tom, že společnost odpírá lidem pravdu. Přečtu tady jenom pár věcí. Jan Hus, hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, mluv pravdu, drž se pravdy, braň pravdu až do smrti, protože pravda tě osvobodí od hříchu. Tak jenom na doplnění toho, k čemu vyzýval, o čem mluvil biskup Timotej v sobotu v Brně a já mu moc krát děkuji za to, co řekl a samozřejmě děkuji i biskupu Metodějovi, protože to bylo velmi odvážné, o čem mluvil. Takže já jsem si tady stišil sluchátka, když jsem ti podával telefon. No a Vladimíre, ten telefon... Dobře, máme tady SMS-ku. Zdravím pány biskupy, co říkají na zákaz vycházení ve Jirásek, Pardubice. Tak budeme mluvit o lockdownu. Já si myslím, že našli se vďaka Bohu stateční právníci, ktorí povedali jasne, že všetky tieto pandemické opatrenia majú protiústavný a protizákonný charakter. Jednak spôsob, akým boli prijaté tieto opatrenia, jednak hlasovanie a tak ďalej. To všetko potvrdzuje to, že to bolo protiústavné. A chcel by som znovu len opakovať a zdôrazniť, že tieto svetové elity, ktoré sú realizujú ten plán z Davosu, ten veľký reštart, v podstate realizujú prostredníctvom miestnych vlád. Ano. Pozrieme sa na Slovensko, čo sa deje. Je to abnormálne, čo sa tam deje. Tam je totálny teror, prepáčte. Apartheid, keď chcete jednoducho, selekcia obyvateľstva, nacizmus, nazvime to akokoľvek. No všetky tieto veci sa robia v jednej línii a to je transformovať spoločnosť do niečoho úplne nového. A my to musíme vedieť. Preto je nevyhnutné, aby ľudia dnes bdeli a každý na svojom mieste robil to, čo má robiť, aby chránil svoju rodinu a svoju vlast. Dobře, máme tady další SMS-ku. A docela závažnou. Pánové biskupové, dobrý večer. V letčem s vámi souhlasím, ale být vámi dám si pozor na to prohlášení z konce pořadu. Raději volte smrt než vakcínu. Může to lidi dovést k sebevraždám a vás do vážných problémů. Berte to jako přátelské upozornění. Pěkný večer, Michal. Ja by som na to zareagoval asi jednoduchým spôsobom. Keby mali byť spočítané všetky sebevraždy, ktoré ľudia dnes vykonali do dnešného dňa na základe štátnych opatrení, tak by musela sedieť celá vláda vo väzení, s prepáčením. Pretože tu x ľudí prišlo o život práve kvôli bezradnosti na základe všetkých tých štátnych opatrení, ktoré sa stali. Svedčia o tom obzvlášť železničiari, ktorí zaznamenali enormný nárast sebevrážd vďaka tomu, že veľakrát musela byť prerušená vlaková premávka kvôli tomu, že ľudia páchajú sebevraždy. A teraz prijať vakcínu, neprijať, je to skutočne otázka života a smrti. To nie je výzva k tomu, aby ľudia páchali sebevraždu. To je výzva k tomu, aby ľudia chránili svoje zdravie, milovali život a volili byť radšej bez vakcín, hoci bude ohrozená ich osobná sloboda, ako by mali voliť to otroctvo, do ktorého ich ženú prostredníctvom vakcín. Áno. Tak další dotaz. Je to o úhlu pohledu a ja to také tak vnímam. Áno, tam nebylo nabádanie k sebevraždám, tam v podstate bylo varování před tím, že ta vakcína by mohla znamenat smrt. Mm-hmm. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Chcel by som sa spýtať otcov biskupov. Nemyslíte si, že dává katolická církev do popredia zdravie ako niektoré kulty New Age na úkor najvyššej hodnoty spásy? Aký máte názor na ruskú vakcínu, poslucháč zo Slovenska? Tak ohledně toho, že hierarchie katolické církve
zradila a především to vidíme na Slovensku, kde ti biskupové dokonce řekli, že možno přijmout vakcínu i vyrobenou z dětí z potratu a to dítě musí být ještě živé, když odebírají buňky, tak to je něco strašného. Oni se odvolávají i na Vatikán, i na biskupskou konferenci Ameriky. Je to vidět strašný úpadek prostě a že pokud se neobrátí, tak budou věční zavržení. To mě strašně líto, že taky biskupové, především slovenští, jako upadli do takové temnoty a zrůdnosti. Ale snad se obrátí. Snad někteří z nich to nemysleli vážně, nebo byli jenom otroky, nebo byli jakby takový rukojmí celé té konference. Takže to je toto. A co se týká ruské vakcíny, tak dívejte, normální vakcína se vyrábí 15 let, když to strašně uspíší 8. Jinak se to nedá stihnout normálně protestovat. Pokud tato vakcína také obsahuje ty geneticky modifikované věci, které budou měnit naši genetiku, pokud také je na základě těch lidských embryí, pokud tato vakcína byla prakticky je otázkou, jestli byla vyrobena nebo dovezena z části. Pokud za ní plně stojí Gref a Čubajs, kteří jsou takovými vtělenými gejcami v Rusku, pokud minister zdravotnictví řekl, že tato vakcína má v sobě digitální stopu informací, tak při všej úctě a lásce k Rusku já bych tu vakcínu v žádném případě nepřijal a rozumíte, to je podobné jak u nás v Česku. V Česku je mnoho dobrých lidí, kteří, no ale vláda je taková, která slouží těm elitám. V Rusku je také mnoho lidí upřímných a dobrých, ale zdá se, že tato vláda, která tam je také rukojmých těch elit a slouží jim. Oni se mohou postavit proti, tak jak třeba teďka ten Trump. Podle mě upřímně se Trump staví proti ní. Ale zatím vidět, že tuto milost nebo sílu nedostali a zrazují čím dál tím víc. Proto většina doktorů, mnoho politiků i vojáků vysoce postavených i prostě duchovních lidí upřímně v Rusku varuje před touto ruskou vakcinou a není rozdíl mezi tou ruskou a tady tím západním, že vlastně jde o to samé. To je celý problém, to je taková ta bolest, která je velkým křížem, ale Bůh má poslední slovo. No. Dobře, děkujeme mnohokrát. Jestli se k tomu nechce vyjádřit ještě biskup Timotej. Mm-hmm. Já si myslím, že to už bylo vyčerpávající. Takže máme tady poslední SMS-ku. Vážený pane Vladimíre, paní Soňo a velevážení páni biskupové, svět se změnil, je zlý a nevyzpytatelný. Určitě seslal Bůh na tuto zem, tuto nemoc, jako boží trest, tak jako tenkrát potopu světa s úctou Marie. Takže prosím. V podstatě už jsme o tom viackrát jako v priebehu tejto relácie mluvili, že skutočne ako úpadok ľudstva vždycky vyvolá prakticky i svoj trest, i rôzne veci. A teraz ten vírus ako taký no, nie je takým trestom ako všetky tie opatrenia a všetko to, čo chcú s nami urobiť. Že a toto je dopustenie Božie práve kvôli ľuďom, že zrádzali pravdu, nemilovali pravdu a že jednoducho skláňali svoje hlavy pred klamstvom, že sa mu podriadovali a dovoľovali za tých posledných 50-60 rokov, aby sa spoločnosť zmenila tak, ako sa zmenila. To všetko bolo spojené so zradou pravdy, to všetko bolo spojené so zradou živého Boha a odpadom od neho. No a prirodzene, že potom prichádzajú Božie tresty. Ale oni sú následkom len ľudského konania. Nie je to tak, že Boh by chcel pre nič za nič, jednoducho bach, trestnem, že jednoducho budem trestať. Nie. Že toto všetko je následok, priamým následkom
ľudských činov, či ľudí veriacich, odpadlých od Boha, ktorí spočívajú v ťažkých hriechoch, alebo neveriacich, ktorí jednoducho zrádzali svoje svedomie a zrádzali pravdu. A ja bych sa ešte vyjádřil přece jenom, než vám dáme závěrečné slovo, k tomu ruskému Sputniku 5. On je vyráběný opravdu na lepší bázi, než jsou ty... Jsou tam jenom lidské adenoviry. Nejsou tam zkrátka, nejsou tam zkrátka prasečí nebo opičí ty. Ale vzhledem k tomu, že jak ten koronavirus jarní, tak ten koronavirus podzimní je lidskou rukou uspůsoben, protože ten virus, ten koronavirus z těch netopírů, tady byl ještě předtím, než tady vůbec netopíři byli a nikomu neskodil. Takže tyto viry jsou lidskou rukou laboratorně připravené a upravené, aby škodili lidem. A protože i ruské laboratoře vyráběli ten Sputnik 5 z covidu, který tady byl na jaře, tak na covid, který tady je teď, to je jiný virus, a ten, který přijde, jsou i ruské vakciny v podstatě neúčinné. Tak z toho důvodu já je taky odmítám. Také odmítám z důvodu svého přesvědčení. A protože, vážení pánové biskupové, jsme se dostali na konec pořadu, tak jsem vám ještě chtěla dát poslední slovo, jestli chcete něco říci našim posluchačům, a také jsem vás chtěla velice poprosit o požehnání pro všechny lidi dobré vůle, pro všechny, kteří mají otevřené srdce pravdě, Bohu, Ježíši Kristu, protože jenom víra nás spasí. Vemte si, že náš nepřítel má v sobě víru v Aláha nebo v jiné bohy a věří tomu velice silně. Tudíž je silnějším protivníkem, než jsme my. Je důležité, aby lidé si toto uvědomili, našli ve svém srdci víru, protože máme jí tam. Je to obrovská síla. Tak ji využijme. Akorát, že Aláh není Bůh. Ano. Dobře, tak já jsem myslela to jako příměr. Rozumíš? Bůh je jediný. Dobře, tak to je bůžek. Tak asi démon. Takhle jsem to chtěla. Démon. Ano. No, tak je to bůžek. Tak jak pánové, to biskupové to vysvětlovali už několikrát. Takže tak jenom na doplnění. Samozřejmě nedá se to srovnávat nikdy. Ode mě je to všechno, tak jestli vás tady mohu poprosit, a abyste našim posluchačům, kteří určitě na to čekají, že uslyší vaše slova, která jsou pro ně velice důležitá, pro nás, pro všechny. Pokud můžem, já bych rád zacitoval slova, které z nás zněly před 2020 rokmi, a jsou to slova plné nádeje. Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Zdôrazňujem, bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anielom pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Ježíš na seba prijal ľudskú prirodzenosť preto, aby zvíťazil nad diablom. Ježíš prijal ľudskú prirodzenosť preto, aby vytrhol ľudí z moci diabla. Ježíš prišiel na túto zem a prijal ľudskú prirodzenosť preto, aby zničil silu nášho hriechu, aby nám dal večný život a spásu. A tak to, čo si úprimne prajem, aby srdcia všetkých poslucháčov, každého jedného z nás, boli naplnené Kristom samým. Aby sa v našich srdciach narodil Kristus skrze vieru. Aby Boh dal mužnosť, statočnosť, odvahu českému, moravskému, slezskému národu, Slovákom, Kyjevskej Rusi,
aby jsme skutečně mohli obstát v tomto duchovnom boji, který je před nás. Skutečně se narodil Kristus, který premohl diabla. Skutečně se narodil Syn živého Boha, který premohl tie mocnosti temnoty, které stojí za novým světovým poriadkom. A tak vyzývám každého jedného poslucháča, aby v tichosti, keď bude sám, poprosil Ježíša Krista: Pane Ježíšu, daj sa mi spoznať. Vstúp do môjho srdca. Ukáž sa mi, že si živý Boh. Osloboď môj národ od toho všetkého, čo si na nás pripravili. Osloboď nás od všetkých tých hrozieb. Prebývaj v nás. Daruj nám svoje požehnanie. Daruj nám večný život. A odpusť nám naše hriechy. To je to, čo zo srdca prajem celému českému, moravskému, slezskému národu a každému jednému z nás. Ano, děkujeme. Bohužel v tom schonu, který tady je, a v těch všech problémech jsme téměř nemluvili o tom, že příští týden je nejdůležitější, nebo jeden z nejdůležitějších svátků křesťanů, že se narodí Ježíš Kristus, Spasitel, na kterého všichni čekají. A já přeji všem, aby toho Spasitele objevili. Takže, jestli vás mohu ještě poprosit, nebo ano, ještě o slovo pana biskupa Metoděje. Já si myslím, že to, že dám vám požehnání. Ano. Ať spolu s biskupem Timotejem se teď sjednocujeme se všemi našimi biskupy, patriarchou Eliášem, který určitě za nás teďka modlí. A teda ten, to děťátko Ježíš, které se narodilo, kvůli vám, každému z vás, a on vás má rád. Ať vám odpustí hříchy, ať vám dá radost do srdce, ať vám dá čisté srdce, abyste toho viděli, abyste byli vysvobozeni a uzdraveni. Ať vás chrání od každého zla, od každé nemoci. A dá vám, tak jak prosil Timotej, poznat jeho samého a to štěstí, které se jmenuje odpuštění hříchu a život věčný. Ať se by vtělit do vašich bytostí. Ať Bůh chrání, uzdravuje, pomáhá každého z vás a vysvobodí naše národy od těchto zlých lidí. A zvlášť vám a žehná Vladimíra i Soňo, abyste mohli statečně bojovat a pomáhat celému našemu národu. A to ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Já vám mnohokrát děkuji, pane biskupe Metoději, i vám, pane biskupe Timoteji, za dnešní pěkný večer, svým způsobem mimořádný, tak jak je mimořádná celá ta situace, v které žijeme, v době, kdy jsou tady lidé, kteří dělají zde s nové koncentráky, tak mi to přijde. A proto je potřeba povzbudit duši a dát lidem sílu k tomu, aby tyto situace dobře zvládali. Ode mě je to všechno, vážení a milí posluchači. Přeji vám požehnanou noc. Vladimírovi předám slovo. Vám, pánové biskupové, děkuji mnohokrát a doufám, že se co nejdříve uslyšíme. Já bych chtěl jenom naše posluchače poprosit, protože vím, že páni biskupové budou ten den narození Ježíše Krista trávit duchovně. A protože to jsou svátky duchovna, současná, zmršená civilizace z takového duchovního, krásného svátku udělala zkomercionalizovaný povyk. A tak bych vás chtěl poprosit všechny, až budete sedět u rozsvíceného stromku na slavnostní večeři, zamyslete se chvilku, zamyslete se nad poselstvím, které nám tady zanechal ten, který se narodil před 2020 lety. To je moje rada. Pánové biskupové, díky za vynikající pořad a přeji vám, ať se vám vaše nelehká práce daří
a děkuji za to, že jste. Já také děkuji za to, že jste, a myslím si, že vaše práce se daří. Takže to je od nás všechno, přejeme vám pěknou noc. Dobrou noc. Brzy naslyšenou. Děkujeme za všetko a požehnaný večer a blížící se vianočné svátky. Amen. Amen. Takže, amen. Vážení přátelé, to byl dnešní pořad s pány biskupy. My se s vámi ze Soňou loučíme a přejeme vám, aby se vám i dnešní další pořady líbily, a potom vám přejeme spokojenou, klidnou a spravedlivou noc.